o princip a spravedlnost. Začalo to před 60 lety pěveckou soutěží v Paláci Lucerna. Následovala úspěšná kariéra. Na kontě má Helena Vondráčková asi 20 milionů prodaných desek. Přesto úředníci zpěvačce v roce 2011 vyměřili důchod na pouhých 8 tisíc korun. Česká správa sociálního zabezpečení mě zcela bezdůvodně odmítla uznat 20 let mé práce, včetně placení, pojištění, a to i přesto, že jsem vlastně jim součinnost pod agenturou Prague Concert tenkrát doložila jak písemnými důkazy, tak svědeckými. Když se ohradila, zvedlý důchod na 13 tisíc, jenomže ani to zpěvačce nestačilo. Obrátila se proto na správní soud a ten jí dal za pravdu. Její důchod teď musí úřad znovu od základu vypočítat. Určitě to moc není. Já si myslím, že ona je profesionál tělem i duší, že tomu jako dala celý život, no, takže zřejmě by si to asi zasloužila. Malý důchodok na takého slavného umělce, jak je Vondráčková. A jak jsem zjistila, tak nejsem v tom úplně sama, protože i spousta mých dalších kolegů se s tímto problémem potýká. Českou správu sociálního zabezpečení jsme oslovili, na dotazy nám ale nikdo neodpověděl. Zpěvačka doufá, že peníze, o které přišla kvůli špatné výměře, získá zpět. O ty prý ale za stolik nejde. Kroky úřadu považuje za protiprávní a lidem chce jít příkladem, aby se nevzdávali, pokud na něco mají opravdu nárok. Jakub Pavelka, Televize Nova. V Česku přibývá lidí s celiaký. Jedinou možnou léčbou je pro ně přísná celoživotní bezlepková dieta. Už tak drahé speciální potraviny, ale ještě víc zdražila inflace a mnozí si je tak prostě nemohou dovolit. Pacienti proto žádají stát o příspěvek na léčbu. Celiaký neboli autoimunitním onemocněním, při kterém dochází k chronickému zánětu tenkého střeva, v Česku trpí tisíce lidí. Před půl rokem ji lékaři diagnostikovali také Jiřímu Jakubovi Zévlovi. Nejtěžší byl nějaký pocit definitivnosti, že člověk už nikdy nebude moc jíst jídla, který měl.